Mě se ptají v hospodě nebo tak, ženský, holky, a co vy jste, pane Tichý, jste malíř, jste sochař nebo spisovatel? Já pan, ani to, ani to. Víte, kdo já jsem? Já jsem Tarzan v důchodě. No, tak si to jenom tak si, ty to znáš, tak si to jenom tak proběr, rozumíš, tak. Je všecko špinavý, pasparty. No, tak si má. No jistě, já jsem pozorovatel, já jsem pouhý pozorovatel. Důkladný pozorovatel. No, co nejdůkladnější? Ty jsi pozorovatel člověka. Ne člověka. Pozorovatel všeho. Já jsem nedělal nikdy nic jiného, než co? Než jsem trávil čas. Protože já vyjdu do města, no a něco jsem musel dělat, jenom tak chodit, tak jsem mačkal aparát. Já jsem měl normu, tolik a tolik udělám snímků za den, rozumíš? A měl jsem normu, tolik a tolik udělám snímků za 5 roků. A když jsem to udělal, tak jsem s ním skončil. Takže ty jsi fotil těch 100, 120. No, 90 kolem stovky záběrů. No. Ty jsi pak vybíral co? Ty náměty. Kde? Z těch filmů, které tě zajímají. A ne, já jsem si nic nevybíral. Já jsem to dal do zvětšováku, však ten můj zvětšovák zná, že? A teď jsem s tím jel, no a co se mě zdálo trochu podobný. Světu, tak jsem to otiskl, to bylo všecko. Podobný světu? Co? Podobný světu? Na čemu? Jsi řekl podobný světu? No to mě tak napadlo. No, přece všecko, co je, to je svět. No a co tam bylo něco rozpoznat, tak jsem to otiskl. Tomáš, no svět. A je tak, jak tak, svět je jenom zdání, to je naše iluze.
Já vidím tvary, rozumíš? A toto. A to já zase přivádím do matematiky, jak už jsem ti to říkal. A je vnitřnost. Každý atom. Já musím každý atom probádat. A toto. Proto já jsem atomista. Jakýkoliv poznání je omezený. Teď se převeď na to číslo, co je největší, nejmenší číslo. Čili my můžeme poznat jenom to, co buď chceme poznat, nebo co my v ten moment poznáváme. To už bez tak zviděl. Já nevím, co tam mám. Já jsem to netřídil. Hop! A tam jsou některé úplně staré fotky a to víš, jak je to pošpiněný, že? To jsou zase mladé holky tady, že? Vyžlata nějaký, že? A je pěkný, jak to s tím bromem, jak se tak trošku... No, ta chyba. A ta chyba k tomu patří, že? No jistě, ano. To dělá tu, jak bychom řekli, tu poezii. Tu poezii, jo? Poezii, ano. Takovou tu i malířskou kvalitu. No, já myslím, filozoficky myslím abstraktně. Ale ne, fotografie je něco konkrétního. To vím. Fotografie vím. Vím? Vím. Oko, co vidíš. A to se děje tak rychle, že ty vlastně to ani nemusíš vidět. To musíš mít v prvé řadě špatný aparát. No. A zase máš kontrast. Rozumíš? Ten kontrast dělá tu fotku. No. A to zase tma a světlo. No. A ty si pak ty kontury někdy dokreslíš tuškou, že jo? No ano, já to trochu vylepším, že jo. Fotografie je malování světlem. Vždycky tekla. Tekla. Jenomže do kýbla a já to vynáším ven, víš, do kanálu. A to je jenom jeden kýbl denně, víš, to až potřebuji. To je jenom zaprášený. Co to je skurvené. Tomu musím vyřešit. Za 2 roky se mi nepodařilo zarámovat ani jeden obraz. To už je tak špinavý, že tam není na to nic vidět. Rozumím. Jinak je to krásný, svítivý barvy. Počkej, je tam houba u vodovodu. Vymačkej ji.
a vždycky to utří. Já to nepotřebuji vidět, jenom aby on to viděl. A jak to uschne, to zase nebude nic vidět. Tak je ten prach, tam je, ale tím, že já to utřu, ten prach se stane průhledný. Proč ty si přešel z kresby na fotografii? No, protože kresby už je obsaný všecko. Obrazy jsou namalovaný. Tak co já jsem měl dělat? Jsi tenkrát ještě moc nefotil, myslím, že? Ani asi ne moc. Začal, to já si nepamatuju vůbec si nepamatuju. No já jsem zpočátku fotil, řekněme, denně 3 filmy, to je 36 obrázků krát 3, to je kolik, to je 100 záběrů. To jsi měl jako takový penzum, který jsi si určil? Neurčil jsem si nic, no, to určil ten čas, to ne. Jak jsem chodil. Všechno určí otáčení země koule. Nemůžeš žít díl, než kolikrát se ta země koule otočí. Jasný. To je danost. Říká se tomu třeba osud. Máš vztah k ženám? Co? Jsi zvolil za centrální motiv té tvorby ženy, že jo? No pochopitelně. Ale umění, co to je umění? To je představa. Schopenhauer. Die Welt als Wille und Vorstellung, jako vůle a představa. To je Schopenhauer. Dalo by se říct, že v tomto smyslu ten motiv té erotiky třeba v těch kresbách, tím, že je tak překreslený. To je představa, to je sen. Když já fotografuji, já nemyslím vůbec na nic. Všecko, co cítím, co myslím, neberu vážně. To je jako když hraješ karty, hra. A měl jsi ty, když jsi byl mladý, erotický vztahy k ženám? To já nevím, co jsou. Erotický vztahy k ženám byly ty, to bylo kolikrát ohromné dobrodružství a vždycky tam byla policie, kriminál a toto. Já jsem celý život za komunistu a všude zval na to, abych byl co nejméně zavřený a přesto jsem byl 8 roku zavřený, rozumíte? Ale ne, to bylo totiž tak. Já jsem dostal odsouzený na 12 měsíců, jo? A matka dostala strach, že tam, když mě dají do výkonu trestu, že mě tam ti gauneři zabijou. Tak se domluvila s advokátem, aby mě s tama dostala. To co udělal advokát? Tak advokát mě nechal vyšetřit od psychiatrů. Jo? A on tam za mnou chodil, tam byl hrozný hlad v tom vězení. Jo? Ještě ti gauneři, co jste měl chleba, kousek a chleba, kus chleba, to byla tam pohádka úplně. Jo, když se vám to podařilo sebrat, než vám to ti druzí gauneři ukradli, že?
Když už na mě kolikrát nemohli, ani už ten psychiatr vůbec mě nechtěl napsat tu potvrzenku do blázince, tak ten velitel policie, už nevím, jak se jmenoval, oni věděli, že tam chodím k cejpovi, k tomuto pičovi, on za mnou číhá za keřen, skovaný, jo. A tam mě přepadl. A tam jsme se poprali, jo. On mě úplně roztrhal svetr a já jsem mu zase utrhl z uniformy ruka. A nic to nemohlo být, protože to byla pro ně ostuda, že by se nechal pobít od blázna. Denkst ja, ja, sei naiv, oder? Und je mehr das schaust, je weniger naiv wird. Mit einem Kurs reden, wenn er eine wahnsinnige Freude daran hat, alle Regeln umzustossen. Und das ich mit dem Grund habe, dass man gleich ist, wie das aussieht. Das gefällt dir dann. Dann braucht man nur einen Eisen. Die mit dem Kinderwagen ist natürlich auch ohne Rücksicht. Die Intensität findet ihr das eigene Medium, oder? Und das ist, was mir eigentlich von Anfang an, als ich das auch gesehen habe, einfach nie gelegen hat, gerade irgendwo einzubauen, oder? Und jetzt ist der Moment gekommen. Wenn die schon heisst, das ist ja. Man sieht alles, was der Welt gleich ist. Aber die Welt ist sowieso nur eine Illusion. Und er macht er einfach 100'000 Fotos davon, oder? Ist gut. Ja, Pam, když chcete být slavný, musíte něco, cokoliv dělat tak blbě, že tak blbě to nikdo ve světě neudělá. Ne, pěkně, krásně, vypiplaný. To nikoho nezajímá, že? Das Gefährliche hier ist, dass wir solche Sachen wie Sporen und anderes Kleinungeziefer und so, das eben von diesen Objekten auf die Werke oder überhaupt überspringen kann. Das ist hier. Ich weiß nicht, wie man das so etwas untersucht. Aber where is the chance and where is the artistic determination? You never tell. I mean, obviously this is not artistically intentional. No, that was just right, that's, yeah. Interesting. Make Sigmund Volk look like a kindergarten. Toto, člověče, jídlo mě žrali potkání nebo myši. Tak já jsem si vymyslel nejdřív takový ty tašky a oni to prokousali. Tak teď jsem si našel takový tyto drátěný a tam už se nedostanou. Oni mě třeba tady jsou potkání dva nebo co sežerou, oni mě sežerou půl kila mouky nebo něčeho, rýže. A mě nechají jenom zbytek. Já zvířata nejím, poněvadž podle mého názoru zvíře je jako já. Má hlavu, má srdce, má nohy. Ještě bych tomu přidal, mi se zvíře ti nemůže vyrovnat, protože člověk má jenom dvě nohy a zvíře má čtyři.
Lidi ty super existence zabíjejí, aby se najedli. Ale správně. Oni by si zasloužili ctihodný pohřeb se všemi poctami. Já se pamatuju hlavně z mladých let, kdy jako dítě jsem chodil na koupaliště. A tehdy samozřejmě jako děcka jsme se ho svým způsobem báli, protože to byla osobnost zvláštně oblečená, zarostlá a stadiona. A vždycky jsme si mysleli, že to má pouze jako jakousi atrapu, ten foťák. A teď, když ty jeho skvělé díla vidím, tak kdybych měl klobouk, tak před ním smeknu. Růža sujá, růža, dokáď nemám muža. Až budu mět muža, spadne země růža. Kvítek, sujá kvítek, dokáď nemám dítek, až budu mět dítky, spadnu země kvítky. Du hast die Negativstreifen hast du in einem Kübel entwickelt. Wie sag mal, wie Wojka entwickelt. Oder in der Nacht, ve vaně, tam na dvoře je vana, tam jsem to hodil a na druhý den jsem to vytáhl. In die Badewanne. In die Badewanne. Oder auf dem Hof. Auf dem Hof. Und das hast du dann lange im Wasser dort liegen lassen? Vielleicht nur ein paar Stunden oder ein paar Tage. Und dann hast du die Filme zum Trocknen aufgehängt? Na prádelní šňůře a to auf der Wäscheleine. Wäscheleine. Aber das ist nur eine Routine, das hat keine Bedeutung. To už je leta starý. Tady je aj nějaký aparát. Ukaž. Hoď to tam. Já nevím, co tam je, počkej, to já teprve. Nevím, co tam je. Ne, co to je? Objektiv. Ukaž. Já jsem dělal objektivy sám.
nožem vyřezával jsem objektiv z plexiskla a pak jsem ho vyšmirgloval a dal jsem ho, aparát jsem zhotovil a s ním jsem fotografoval. Z plexiskla si vyrobil čočku? Čočku, nožem vykrojil. To jako fungovalo? No, samozřejmě, že to fungovalo. Když já něco dělám, tak to musí být přesný. Ovšem fungovalo to nepřesně, ale to bylo právě třeba to umění, rozumíš? A teď to bylo brousím na různých šmirglech, nejdřív na hrubo, jemnější, jo. Až dostanu, kde je přesto krásně vidět, rozumíš? Teďkom, co dál? Ale teďkom potřebuje se to vyleštit. Rozumíš? To je problém. Páč, to není problém, to je známá věc. Vemeš si zubní pastu, smícháš to s cigaretovým popelem, popilkem a teď to leštíš. No a s ním jsem fotografoval. Dvě špulky a gumu z trenýrek. A ta závěrka byla v tom, že v té vinné překlížce bylo okýnko a jak jsem to zmáčkl, to okýnko přeletělo napříč a to byl ten, jak se to říká, uzávěrka. No a teď tam byly kroužky na té gumě, čili čím jsem zkracoval tu gumu, tím byly menší časy. Baví vás dobře? No ano, výborně. No vidíš, to jsou ty objektivy, no. Teleobjektivy a toto všecko, víš? Toto. Kož co to je? No to je přitáčná rešnička ze zadu. Tam si dal ten film? Jo, no. A tam se to přetáčel, tady. Podívej, ještě funguje. No, uzávěrka funguje zřejmě. Hmm. To by s tím šlo fotit ještě, že jo? No šlo, čočka tam jde na toto. Nevím, co to bylo. To bylo vše z papíru, všecko z papíru. Tam si pak dal čočky, nebo? Tam jsem nasadil čočku a to, co jsem nasadil, toto je taky. Tak... Z překlišky. A tady je uzávěrka z nějakého aparátu. Flašky si udělal ten na přetáčení, protože tady už mám... Jo, tady je něco na přetáčení, ano. Takhle, aby se film točilo jenom jedním směrem, že jo? To si udělal z deklu od piva, že jo? No možná, mě už to dneska nezajímá vůbec. Starou, že jo, počkej, tak pozor. Kašli na to. I to tvoje pivo se jmenuje Klasik. No jistě, protože já jsem Klasik. To je nejlacnější pivo, co je. Akorát 3 koruny na flašku, rozumíš? Plus 3 koruny, no tak co je. To je zadarmo. Platon tvrdil, že my nevidíme skutečnost, ale pouze odraz. Odraz, který se promítá někde na stěnu jeskyně. Čili šajn, zdání. Rozumí? To je jenom takový... Já nám to nepřijím, to dělám automaticky, já někde si něco... A toto. A to se děje samo, mimo mě. Ty zůstáváš, dalo by se říct, prázdná nádoba, kterou ten život protýká. Ano, já prostě neexistuju de facto. Já jsem pouhým nástrojem. Nástrojem bychom řekli poznávání, nebo já nevím čeho. Pořád mají tady, kde chodí, víš,
každý má pořád život, život, ale nikdo neví, co je to život. Víš, co je to život? Co je to? Definuji. A kdybychom třeba udělali výstavu v Praze, měl bys radost? V prvé řadě radost. Radost je pojem, který já absolutně neuznávám. Jak já bych mohl takový skeptik uznávat nějakou radost? Momentální pocity. A teď mě řekne někdo, a čemu vlastně věřím? Já říkám, já nevěřím vůbec ničemu, ani sám sobě. To je skladba elementů prvků. Rozumíš, celý svět. A to spočívá v čísle. Jaký je největší číslo? Mně to někdo řekne. A jaký je nejmenší číslo? Rozumíš? A v těch prvkých, v těch miliardách nekonečných prvků se teprve něco může skládat. Tak jaký je největší číslo? To neexistuje. To je nekonečno.